Ty p***o, to je masakr! To je masakr! Žeďte, ty si až do západního Německa, ty vole! Až do západního Německa! Tomu forci flash! OK. Ještě tuhle s***ni. Už asi nedožadu, ale ani by já to možná dožadu, hele. Ty vole, ještě jeden. Ještě jeden. Pokud nemáš na co koukat, mrkni na můj sesterský kanál, kde vychází propracovaná videa příběhů postav z LoLka. Rozhodně nebudeš litovat. Skoro 5 kilů, ty vole, z levelu 1, kámo. Bino. Jenom z Aniž zazdila. Proč jí zazdila? Já jsem to tam mohl zabít. Ona utíkala ke mně. Jesus Christ. Se jmenuje I Had a Lobotomy. Tak no. Ztratí hrozně minionu na tom miru. To bylo jako podezřele snadné, no, až. Jdu. Dobrý, zatím jsem byl u všech killů. My na Avatara půjdeme ve čtvrtek se třídou. Ty vole, 3,5 hodiny v kině, vole, se třídou, kurva. Hej, jsem viděl má článek, že v Šumperku v pátek na premiéře Avatara muselo zasáhnout policejní komando, protože tam prej se roztrhl jakýsi pěstný souboj nebo co. Máte to, vygooglete, najdete to v Šumperku. O 2 dny později, zase na tom byl já v kině, vole. Nemají bardu. Topla Ghost, no. Mid. No to snad ne, ale... No what the fuck? Zabijet, nooo. Au, já jsem měl asi dát kombo pryč. Žlutý skin byl omezený. Já nevím, myslím, že byl omezený nějak tady ten, no. Jako já byl omezený. Nebo jako vy. Jako vy a vaše sabování omezené, no. Ale nevím, jestli se dá získat znova nějak. Netuším. To jsem někdy v season 7 nebo 8 tohle získal, já nevím. Všichni jsou na botu, diví se. 4 lidi tady jdou gangbang road Miss Fortune. Si to určitě užívá, no. Jenom 4 černoši v jejím zadku. Tak málo. No, teď vědu, já to nějak neberu, jakože by se kopírovalo nebo něco. Všichni klidně mi vyhrá, co chcete, vole. To je takový čurák, ty vole, tady toto. Tady moc zase těch nepřátel nějak. Jdu. Nechávám. Nic, jdem si pro hard steel. Může být hard steel a možná třeba frozen hard, když jsou full AD, že? Rozhodně bych šel armor nějaký. A Navia disconnectla. Dobré. Hard steel proti Fioře. Kvůli jednomu čempovi jako Fiora. Bych neměl brát hard steel, jo, nebo... Zapte! Vážně, jsme to nezabili všechno. Jo, kartuše bychom asi potřebovali nebo něco. Já nevím, je ten hard steel určitě jako v pohodě, no. Třeba nevím, Tormailu třeba. Jako nevím, na Tormailu třeba asi nic špatného v tenhle moment. Morde v Brazílii zrovna, tak toho můžeme tady nějak jako reknout pak. No, samozřejmě nechám.
a... Dobre to ultnulo. Nevím, ja si myslím, že sa dostanky ako. Uši, aj s tým arcím. Jako to je veľa špatná voľba, ten hardstyle. Víš co? Ty krávo, tak to má koule z oceli normálne. Já nevím, přijde mi, že nejvíc tam fungují nějaký top 10 listy a takový. Když mi děláme nějaký jako povídku nebo něco zajímavou, tak lidi negivují fakt. Ale jak je to top 10 video, tak ty vole, to má hnedka zhlédnutí jak hej, že docela. Na poměry toho kanálu teda. Who killed Captain Alex jsem neviděl. Vole, všech pět tady je. Já jdu po ní, no. No máš ještě ten Ghost a play, já. Caitlyn s Ghostem a Flashem. Je to na YouTube stream friendly. Ugandský první akční film s... jo, jasně, už vím, o co jde, no. Ty ugandský akční filmy znám, no. To jsou dobrýho kokoviny. Jo, ty ugandský filmy už znám, no, ale nevím, jak se jmenujou teda. Tak teď už aspoň vím o jednom. Teď už znám aspoň jeden. Top 10 hottest female champions, ale tak to je věc názoru, zase chápeš. Tak se třeba strašně líbí Rek'Sai, jakoby, víš co, ale... Že jako ona je female, i když si to asi nemyslíte, tak ona je female. A já bych ji dal na první místo toho listu, ale někteří lidi by s tím třeba nesouhlasili, víš co. Dunk, boom, prask, go, push. Ale do prdele. Mě asi nabejtil trošku, no, kretenek. Kurva, co se děje? Jako, a myslím, že v pohodě, no. Ten build mi nijak neoškudil, si myslím, co jsem zvolil. Pohoda. Mimokrý sen je proto bárda zatímco mýpové týzujou mojí mužskou džuru. Cože? Jsi úplně postižený, nebo co? Ok, no. Když bys to tak chtěl, proč ne? Ej, tady je dobrý MMR, no. Já jsem pravděpodobně hrál s nějakýma DIA jedničkama, nebo tak něčím. Nebo DIA dvojkama. DIA jedna, hele. DIA jedna Anivia. Proti nám byl DIA 1, všichni DIA 1, to byla DIA 1 hra, akorát tady je sice DIA 4 ELO, ale má to DIA 1 MMR, no. Tady jsem dal damage, 23k, já jsem stejně jak Miss Fortune, víc jak můj Midař, skoro stejně jak Mordre, vole.